Máme tady další díl ze seriálu Jak se to dělá u Solfronků. Vždycky hrajeme o nádobí, hrajeme takovou speciální hru, takovýhle tanky. No, momentální skóre je 22-19. Hrajeme do 23 a Honza s největší pravděpodobností prohraje a je pěkně vytočený. Teďka je na záchodě a už jde. Já to nechci. Ne, au, jau. Ne, au. Ne.